pani prezidentku Obšetani Tarku, panu předsedovi Vystrčilovi a pani předsedová. 自证议长台湾族皮雕壁饰象征贵族的太阳、桃壶及兽牙图腾雕入皮件，代表孕育生命能量及猎人保护家园的勇气与智慧。 Darek pana przesedu pajwanskie korzenie wyrzezawane na ścianie dekoracja przedstawuje odwagę, mądrość, piestować żywotni energii a ochronę lowce własności. 致赠议长捷克文学家赫拉巴尔12本深入描绘生命动人的故事集中文一本，总统以底层的珍珠为代表致赠。 另赠我国文学家杨牧著作《奇来前书》捷克文一本，让两国文学家有多角度、多经验的心灵交汇。 Druhý darek pro pana předsedu, překlad v češtině Hrabalovy spírek a český překlad první knihy Čílaj čínského spisovatele Yangmu, aby se spisovatele dvou zemí více setkali a komunikovali. 致赠顾议长遗孀台湾3D立体地图及官方出版之电影工具箱，收录跨时代多元主题的台湾电影。由于顾议长遗孀无法前来台湾，总统盼透过影像让科加洛娃夫人在捷克也能看见美丽的台湾，请议长代为转致。 Darek pro pani Kuberovou, 3 rozmazové mapa. 致赠议长夫人。 泰雅族织布披肩，象征祖灵之眼的图腾织在披肩上，有平安护身、化险为夷之意。 Darek pro pani předsedovou, a tak já tak slyšel, obraz symbolizuje oko předka, ten tkanina šalu, to znamená symbol bezpečnosti a ochrany. 请总统及议长抗议回座。 Prosím, aby pana předseda se vystačila a paní předsedková se vrátí na své místo. ，一个具有对我们捷克共和国具有象征意义的礼品，也就是捷克的狮子，也是我们捷克共和国的国徽，也是我们参议院的象征。 请总统及议长回座。 Prosím, paní prezidentku a pana předsedu, abyste se vrátili na své místo. 副总统致辞。 Prosím, pana viceprezidenta.